Povídka o Cordusovi a Batty, část druhá. Je 21. července 2015. Čas není znám, ale za okny oblaka mraků stíní světlo měsíční záře. Kdesi v ulicích noční Prahy se ozývá slastné ženské vzdychání, praskání bičů a hřinčení řetězů. Ten vzdychot patřil jisté elfí kurtizáně, obecně známé pod jménem Batty Alcahasa. Aquafasa... Prostě Batty A. V temné místnosti páchnoucí potem a krví svýma, speciálně pro Cordusem, jižděma, s měkkým i, protože on mě zná, kurtizána přiráží svázaného Corduse ke zdi. Batty, už přestaň, bolí to! Křičí Cordus. Cože? Chceš víc černý díry? Zráceně odpoví Batty. Klíčovou dírkou pozoruje Agreulus celý akt a přemýšlí, zda už to není moc. Ale přece jen si ve své dlani žmoulá rarážka. Akt se chýlí ke svému konci. Cordusovo semeno a krev stříká proudem na elfí obličej a zlámaný Cordus padá do kolen. Batty obtočí svá stehna kolem Cordusova krku a tiše praví. Tak to byl update černý díry dostatečně hardcore? Máš snad nějaký připomínky k updateu? Cordus lepí svůj poslední dech a chroptícím, tichým hláskem odpoví. To bylo kurevský hardcore. Batty se lišácky pousměje, zvedne se, pohodí svojima krásnýma ryšavýma vlasama a vykročí směrem ke dveřím, za kterýma Agreulus stále šmíruje. Najednou Cordus odněkud vytáhl balíček mentolek a flašku koly a z posledního zbytku sil, co měl... Z posledního zbytku sil, co měl, si mentolky zavedl do čokovinečku a poklekl na všechny čtyři a natočil se svým východem na nic netušící Batty. Zdvihl flašku s kolou a počal jí mísit s mentolkami ve střevech. Ozvalo se hlasité zavublání. Batty se ohlédne a Cordus, připravený na svoji smrt, zakřičí jako William Wallace. Kosatka, pičo! Nasládlá směs čehosi, co měl Cordus k večeři, jeho krve a kosatčího šejku prorazila z Batty dveře. A její bezvládné tělo společně s Agreulem, dostávajíc šťavnatou sprchu, vymrštěla do protější stěny. A tak, milé děti, Black Hole stanovil žánru hardcore nový rozměr.